To je dobré ovšem. Takže čau lidi, já vás vítám po zhruba půl roce u dalšího videa. A tohle je druhý díl ze hry Do You Copy. Konečně jsem teda vyřešil lagy, už to je krásně plynule. Už teď mám brutální nervy. Můžeme jít teda rovnou na to. Ještě bych vám strašně chtěl poděkovat za úspěch na mých videích. Jako například minifilm, skoro 900 zhlédnutí. A Do You Copy, první díl, brutální moc zhlédnutí. Ach, už jsem tady zas. Ach, já to tak nechci hrát toto. Naposledy jsem toto hrál v dubnu s Nixelem, kdy jsme natačili ještě FNAF 3, kterou ještě musím sestříhat. Tu druhou část. A my jsme zkoušeli, aby jsme dostali jumpscare ending. A to se nám i povedlo. Nixel to hrál, já jsem se tak díval, co dělá. A pak jsme to sepsali, takže já tady mám na poznámkovém bloku zapsané, co udělat, abych dostal ten jumpscare ending. Ne, jako mám z toho nervy, ale brutálně, jako mě už teďka buší srdce, co to jsem tu hru zapnul. Nazdar, kamaráde, yes! Pak Zario is over. Minule jsem zjistil, že absolutně nemám angličtinu. Takže jsem tam překládal úplně sračky, takže se budu snažit to překládat trošku lépe, abych než minule. To je nějak hodně nahlas ta hra, si nepamatuju, že bych tak posledně to měl nahlas. Hej, já když se dělám do stropu nebo do země, tak já nemůžu chodit. No, hello? Je tam někdo? Rozumím. Tohle je věž 4. Slyšel jsem, že tady ta linka je na pomoc, potřebuji vaši pomoc. Ztratil jsem se a něco mě pronásleduje. Prosím, musíte mi pomoct. Pane, ono to fakt možná řve. A i mě to tady řve, ty vole, takže jestli toto bylo moc nahlas, tak se vám strašně omlouvám. Uklidni se. Klid. Kde jsi? Nevím. Nic se mě začalo pronásledovat, tak jsem začal utíkat. Musíš mi pomoct. Pomalu prostě jakoby skoro tady umírám, no prostě nechci tady skapat. Zapnu světla, vydrž. Let's go! Nebo zapnu světla, ty vole, tak pojď. Jdu k tobě, dík. No, nemáš zač, Borče, jenomže já si myslím, že to nebude tak jednoduché, jak si myslíš. A já bych ho měl navést. Podle všeho. Jo. Nevím, co se stalo, no. Prostě jsem tady sám kempoval, jo, hej, chápeš. Asi na dva nebo na jeden den. A stala se nějaká chyba. Byl čerstvý vzduch, běh. Sorry, že tě otravuju. Vrať se k tomu, co děláš. Dobré. Já tě potřebuji navést vlevo. Znamená, že tudy. Potom vyběhneš sem. A tady má potřebu, jo, k jezeru tě pak navedu. A pak turn off. A teďka turn off by mělo být asi, myslím, že tady. Coronation Rock Trail. To je, yes, tady. Co mám dělat? No, jít vlevo. Yes! Fajn, takže Fryris. Jsem poslal. Poslal jsem ho vlevo, ne? Ty vole, neříkám, jestli jsem ho poslal vpravo, tak jsem ten největší demen světa, ti tak povím. Jo, Switch je broken. A teď mi řekni jednu věc, jo. Je tam napsané, že Switch je broken. Ale ten Switch jeden je tady. A. Utíkej. Hned. No jo. Nerozumím ti, můžeš to zapakovat? Jsi tam nahoře v pohodě, já jsem neříkal nic. Podívej, za chvíli, za pár minut jsem u tebe. Aj, hello there. Hello there. Nebudu říkat, že nemám nervy. Ono jak začne ta svině ječet a začne hrát, nebo takhle. Ono bez té hudby by to bylo v pohodě. Ale jakmile začne hrát ta hudba, tak to dobré fakt nebude. A teď mi řekni, co já tady v té chatce mám. Chlast. Já jsem asi nějaký vole chlastací ranger. A třeba tady v té truhle v šuplíku pod postery brokovnici. Ne? Ne, prostě ne, proč taky, že? Oj, shit, teď jsem se fakt zesral, vole. Co to bylo? Slyšíš to? Jo. Slyším, kámo. Drž se cesty, OK? Jenom už jsi skoro u mě. Ne. Slyšel jsi to? To nebylo. Pořádně to pronásleduje. Vidíš to?
Ty vole, no a je to tady, intenz hudba začíná a já začínám mít nervy, vole. Myslím, že jsem to ztratil. Bad. Ale ztratil jsem k tobě taky definitivně cestu. Tak počkej, ten hra tam nahrál všem. Tam titulky říkali totally, já říkal definitely. What do you see, Evan Marks? Co vidíš za místa? Vidím jezero a nějakou jeskyni, důl, nebo něco takového. Fajn, takže teďka k jezeru. To znamená, že head to the lake, I'll put you back on the trail. Jo, běž k, rovně k jezeru, vrátím ti zpátky na cestu. OK. Dostaneš, doufám, že dostaneme z toho. OK, ty jsem mu nerozuměl. Počkej. Počkej, ta lampička svítí, když tam jdu. Musíte. Teď se dívejte, jo. Audio. Ono, to je na maxu. A ono to nejde, dát míň. To audio je prostě na maxu, ono to nejde dát prostě na menší to, to je prostě na maxu. A ještě ty vlastně jsem se dostral krypl, vole. Díváš se na jezero? No jasné, čau. To bude řvát, vole. To je ale hnusné, jak kráva. No a už začínají nervy trochu. Mám nervy jak hovado už, ty vole, abych pravdu řekl. Já vyblikám hajzla, to ať si nemyslí. Myslíš, že tohle je sranda? Jo, je zábava, fakt, no ne. Myslím si, že to není tak špatné. Jo, Ne, není nic. Should I make it run? Měl bych jakož nějak začít utíkat nebo nic takového. Můžu mu odpovědět? Fuck off, jsem to nestihl, jsem možná mohl odpovědět. No ale jakože začínám mít dobré nervy. Ty vole, no. Bože můj. To co tady byl, to je špaček, ty jo, to je špaček, vole. No jedině, jestli se na toto to ví, bude dívat, tak tuto sekvenci bude chápat jenom on s tím špačkem, ty vole. Našel jsem špačka! To je v prdeli. Dobré, fajn. Vypadá to, že se že jdu Gracewind Lake Pass, no on je tady, no. Jak dlouho bude ještě trvat, než se k tobě dostanu? A teď, turn off. Otoč se a jdi do secondary, na druhou cestu. Fajn, dobře. Co to je, něco jako medvědi nebo něco takového? Ty vole. Hej, tak teďka mám ale brutální nervy. Co já můžu odpovědět? Něco jak, něco takového. Prostě se držte se a bude to v pohodě. Hej, já? Mě tady teďka tak buší brutální srdce. Oh, šit, jsem se zesral do prdele. Nevím kam jdu. Prasoval mě to na cestu. Ty vole. Potřebuji hlavně vědět, kam já jdu. Co to je? Ta vysílačka nejde! Hej, co je, vole? Ještě měl bys zdrhat. Měl bys se utíkat každou minutu. No, to je dobré ovšem. Dohajzu, vole, jsem se lekl jak debil! Fuj! Ha, debilku, nemůžeš, co? Fuj, já jsem se lekl jak kráva. Ty vole, jsem dostal double jumpscare, vole, jsem ještě někdo flézl zrovna, se super dosral, vole. Fuj. Gracewing, jo, takže Gracewingské, Gracewing Light Monstrum zase opět zasahuje. Zmizeli dva... Prostě, že jsme zmizel, Oldest Man a že pohřešovaný Ranger, takže my. Zabity, nebo prostě zmizel kvůli mytickému Gracewing Goatmanovi. Ty vole. OK, tak vám děkuji, že jste se dívali. Ty vole, já jsem jumpscare líbil, že jsem dostal double jumpscare. Mějte se a čau.